Ve vysílání tohoto týdne ještě ve speciálu navazujeme na loňský úspěšný seriál Budoucnost hlineckého sportu, ve kterém jsme v několika dílech představili nadějné mladé hlinecké sportovce v nejrůznějších odvětvích. V tomto týdnu se ještě jednou v duchu tohoto seriálu vrátíme k hlineckému fotbalu, ale tentokrát konkrétně k mladší přípravce. Její trenér František Jún, samotní hráči, ale také několik otců malých sportovců se v sestřihu vyjadřuje nejen k samotnému fotbalu, ale také k podmínkám pro sportovce v Hlinsku.